Ahojte, tak já jsem Jiří Kuzma a koupil jsem si nový boty z obchodu eobuv.cz a je to značka Armani. Tak se podíváme, co tam je vevnitř, jak to vypadá, rozbalíme si to. Ty krabici jsou papírový a velice dobří, montovali pepelko a má to jednu výhodu velkou, že se s tím nějak nemusíme srát a dobývat se tam jako ocasové. Takže takhle jak vypadá krabice, přímo od Armani Jeans, zkratka v krásné modré barvě, dodací list, papírek k tomu, tak, wow, a takhle to vypadá, plně nový boty, Armani Jeans. Tak. To bychom měli a přivezli mi též dneska i triko od H1.6. Je to vlastně, dneska už je to limitovaná edice a je to přímo Music Mike Spirit. Určitě ho všichni znáte, má spoustu tracků perfektních. Tak a my se uvidíme za chviličku, tak se mějte zatím hezky a vydržte. Vychádza legendárna crew, 6 za jeden tým. Áno, stále sme tu, chlapci platinoví sú legendárna crew, legendárna. Tak ahojte, já jsem zpátky, jsem venku, jak vidíte, v parku krásným a vybral jsem si tohleto místo, protože vlastně natáčení a vůbec focení má nejlepší způsob, když je denní světlo. Takže nejlepší je prostě denní světlo. A já miluji přírodu, všecko možné. Tak, to by byla jedna věc. Druhá věc, podíváme se na pořádný záběry značky Armani omuvy a samozřejmě trika nového H1.6. Vychádza legendárna crew, 6 za jeden tým. Áno, stále sme tu, chlapci platinoví sú legendárna crew, legendárna crew, legendárna. Poctivo už roky bombardujeme klub za klubom, sud za sudom, bielý rum teče prúdom, ruku do ohňa za moju crew s kľudom. Chceš nás hejtovať, nem tudom, asi hovoríš iným jazykom. Zapadať do mojej bandy, to jak začínať si s nesprávnym chlapikom. El Clasico. Tak se zatím mějte hezky a ahojte.